zachování žánru. Jdeme na erotiku. Erotické povídky napsal je Zdeněk Merta. Ta knížka se jmenuje Pražská svatba a jiné erotické povídky, ale bude to i sranda. Budeme hrát, tedy Zdeněk. Budeme číst, tedy Alan. Třeba na straně 69, ale to bych předbíhal. Můžete se na nás těšit ve skoro 20 českých městech. V únoru a v březnu listování.cz se Zdeňkem Mertou. Thank you.